Zdravím. Dneska jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak vařím zelenou polívku, klasickou zelňačku. Ukážu tak, jak ji vařím já. Samozřejmě možná spousta z vás ví, jak ji vaří podobně. Třeba jo, třeba ne, nevím. Možná se někdo úplně nechá inspirovat a bude ji vařit úplně poprvé v životě. A podle mýho návodu zaručuju, že ji určitě 100% zvládne. Tak, nic na tom není. Určitě to bude teda jiná zelňačka, než byla v tom filmu, kde hrál Finé s tím mimozemšťanem, že jo? To určitě ne. Ta francouzská nás nezajímá, zajímá nás klasická česká. Tak, a co tomu bude potřebovat? Ječko, pojď sem blíž. Takže, samozřejmě, základem je uzené maso. Já tady mám křížové kosti, ty jsem vlastně nedávno vám ukazoval, když jsem uděl maso, tak jsem vám myslím, říkal, že ta křížová kost, ten ocásek je vynikající na zelňačku. Pokud nemáte koleno ideální, jo, prostě aby tam byla nějaká kůžička, aby to kryhovatý, aby prostě až ta polívka potom se stydne, aby v ní to prostě stála taková měchačka, aby nepadla, jo. Tak, takže to je základ, to je důležitý maso. Tady máme připravený brambory. Brambory jsem si nakrájel na menší kostičky, než je zvyklý normálně k obědu, že jo? Protože dáváme to do polívky, tak aby to bylo drobnější. Uděláme si cibulový základ s paprikou, samozřejmě kmín, pepř, paprika a kysaný zelí. Jo? To je taky důležitý, aby bylo dobrý. Doma samozřejmě domácí má velkou výhodu. Já zelí nepěstuju, protože mi to připadá jako zbytečný, protože nevyroste, běláskového sežerou a abych to stříkal, to se prostě těch pár hlávek do roka dojdu koupit. Takže tak. Takže ingredience víte, jo, jinak samozřejmě sůl, sádlo a jdeme se pustit do vaření. Takže začínáme si základem cibulovým. Takže sádlo. Na to sádlo dáme kmín. Přiměřeně. Orestujeme a dáme cibuli. Takže kmín máme orestovaný. Přidáme cibulku. Nemusí být najemno, může být normálně nahrubo nakrájená, nasekaná. A posmažíme ji do zlatova. Takže cibulku mám do zlatohnědá, jo, půjde světlounkatou. Stuml jsem si oheň, protože budu dávat papriku, tak abych to nespálil. Takže přidáme papriku, sladkou teda. Nebudeme ji tam dávat moc. Nějaká prostě, aby tam byla. Jenom takhle spěníme na tom omazku a okamžitě zalijeme horkou vodou, nebo studenou, to už je jedno. Tak. Tím máme udělaný základ. Kdyby se tam dali ty papriky hodně, už by to jako nebylo úplně ono, jo? Takže uděláme to takhle a teď samozřejmě do toho dáme vařit naše křížové kosti. Takhle. Tak. Doleju vodou. Doleju to vodou. Mírně zasolím, opravdu jenom mírně, protože uzený samozřejmě samo o sobě slaný je, takže jenom mírně zasolím. A až budeme dochucovat, tak uvidíme, jak to slaný je nebo není. Jo? Takže teď samozřejmě maso, nebo tu polívku doleju, aby jsem měl maso pod vodou a budu vařit maso do měka. Jo? To je pro tuto chvíli všechno, takže to takhle udělám a za chvilku, až to bude měkký, tak budeme maso vyndávat. Takže masíčko mám uvařený, teď si ho vyndám. No, pojďte, už jde krásně od kosti tadyhle. Odsásek. Tak, masíčko se nechá vychladnout, pak se obere samozřejmě a mezi tím si dám vařit brambory. Jo, jak jsem říkal, teď doteďka jsem neměl ve vodě, já jsem teď vodu slil. Tak, takhle tam dáme. Dáme tam i kysaný zelí.
to kyselý zelí jsem před chvíličkou ochutnával tu šťávu, abych věděl, jestli to je hodně kyselý nebo málo, nebo prostě akorát, abych prostě tu polívku neměl strašně moc kyselou, jo. To je třeba ochutnat, protože když to zelí kupujete v krámu, tak většinou je každý zelí prostě jinou má chuť, jo. Já už jsem to vlastně, myslím, vysvětloval, když jsem dělal segedinský guláš, jo, tak to myslím, že už jsem tam o tom mluvil, jo. Takže to mám ochutnaný, vím, že takhle jak to je, že to tam bude akorát, takže to tam klidně celou kilovku vrazím. Tak, takhle to tam dáme. Dá se to tam zároveň právě to zelí i s těma bramborama. Protože než se uvaří brambory, tak to zelí bude měkký taky, bude to tak nějak akorát, jo. Tak a podívejte se, najednou mám plný hrnec. Takže teď už to budu jenom vařit do měka. A až mi vystřihne tady na maso, tak se obere a přidá se dovnitř. Takže pro tuhle tu chvíli zatím takhle stačí. Takže brambory zelí je vařený, jak jsem to ochutnával. Dokonce jsem to ochutnával i na slanost a to bylo teda v pořádku. Pak jsem říkal na začátku, že tam budu dávat pepř. Dál tam teď dávat nebudu, protože Eliška prostě ostrý ráda zatím ještě nemá, ještě moc malá na to. Tudíž já si pro sebe opepřím na talíři. Jo, to jenom aby jsme, jo, že tam prostě ten pepř dávat nebudu, to jenom abyste věděli, že každý má jinou chuť. Tak, i maso máme obrané. Pojďte na to. Takže vlastně de facto já mám hotovo, takže jenom vsypu. Tak. Namícháme, podívejte se, ta kejda. Jo, takhle to má být. Takhle to má být, protože je potřeba, aby jsme se z toho samozřejmě najedli, že jo. Jo, nemá cenu, aby tam byla voda, jo, pak jsme do sebe spali rohlíky, chleby a tohle to, aby jsme se zasytili. Ne, polívku máme jakoby hlavní jídlo, jo. Kdybychom měli jakoby první, tak samozřejmě bude daleko řidší, aby jsme se nadspali a pak jsme druhý chod nemohli. Takže to jenom na vysvětlenou, proč to dělám takhle hustý. Takže připravím si naběračku a Eliška řekla, že dneska bude ochutnávat, takže za chvilku ji nandám a uvidíme, jak ji chutná. Takže už Eliška nesu ochutnávku, ještě jsem mu k tomu udělal krutony tady. Tak Eli, tady to máš. Můžeš tam nasypat hned nebo až po ochutnávce, jak chceš, je to na tobě. To je. Aby nebylo, viď? Co? Já si myslím. Nespal se? Můžeš tam do toho nasypat tohle? To není horký. Není? Cize se tomu říká krutony, jinak je to opečený rohlík, co? Tak. Šmakouzí, viď? Já už mám taky hlad, úplně mi tečou syny, jak se na to dívám. takže já se rozloučím, Eliška taky. Doufám, že se video líbilo. Jak jsem říkal úplně v úvodu, dokáže podle tohohle receptu nebo podle toho návodu to udělat i naprostý like, takže i ten, kdo nikdy tohle to nedělal, tak to zvládne. Je to taková zmenšenina nebo naředěnina segedinského guláže, je to prostě něco podobného. No. Takže jo, takže přeju vám všem dobrou chuť a já jdu taky večeřet. Dobrou chuť.